čeká nás 10 týdnů tvrdé práce. Není to žádný med pro ty kluky, ono je to úplně nebaví, ale většina z nich už si uvědomuje, že to je nedílná součást a důležitá součást toho hokeje. My samozřejmě budeme hodně pracovat v posilovně, v gymu, budeme pracovat na tom vyrovnat nějaký svalový disbalance, postupně se budeme snažit, aby ty hráči byli silnější, potažmo potom i rychlejší, což samozřejmě gym je nedílná součást toho. A potom samozřejmě potřebujeme taky, aby jsme nabrali nějakou kondici, ať už to bude pomocí prostě běhu, ať už to bude pomocí nějakých modifikovaných jako strongman tréninků. Těch variant toho máme víc, takže se to bude tak trochu jako měnit, střídat. Mimo tu posilovnu samozřejmě a naší plochu, kterou využíváme v podstatě jako na pohybové věci, na běhání, na skákání, tak budeme taky na hřišti venku, na ovále, kde budeme pracovat hodně na mobilitě, chceme být venku, nejenom být tady zavřený, takže tam budeme používat hřiště, které je samozřejmě měkoučký, takže i na ty pohybové věci se dá skvěle využít, jen kvůli tomu, že tam můžeme být na bosoch, potřebujeme ty kluky dostat z těch bot a z těch bruslí, které byly zavřený celý rok.